No, byla to specifická olympiáda. Samozřejmě víme, jaká situace tady ve světě s covidem, takže toto hodně ovlivnilo, ale na druhou stranu myslím, že všichni sportovci to řeknou jednohlasně, že jsou rádi, že olympiáda vůbec byla. Naše závody probíhaly v Sapporu, tam to bylo, řeknu, hodně přísný režim, okleštěný. Vlastně jsme se nedostali, kromě hotelu, kde jsme bydleli, a tréninkového stadionu, nikam vůbec ven, a pak teda na závodní trať samozřejmě. Ale musím říct, že jsem si to i tak jako užil. A co bylo dobrý, že jsme se vlastně poslední dva dny dostali do vesnice, když jsme se vraceli zpátky, takže jsem se i podíval, jak vlastně vypadala ta vesnice, a byl jsem na oficiálním zakončovacím ceremoniálu, takže trošku jsem tu atmosféru olympiády nasál, aspoň takhle. Nám vlastně skončila moje distance, letos to byla poslední 50, která se šla, takže teď se mění distance, že na mistrovství světa Evropy se bude chodit 35 a na olympiádě se zatím neví, co bude k 20. Pravděpodobně nějaká štafeta, ale zatím se neví, jaký distance a v jakém složení. Takže, ale Paříž je za 3 roky, to zase není tak dlouho, no, tak uvidíme. Tak já děkuju všem pardubákům, kteří mi drželi palce při tom olympijském závodě, a díky za podporu.